Čusek ze Šubrejka a dneska do Šubrejko zase z Magic Craftu smaky. Čusík. Lidi, dneska jsme teda v té nový dimenzi The Midnight, pokud se nemýlím, že se takhle jmenuje. Radši to rychle, radši ještě zkontrolujem. Nevím, kdy to mám kontrolovat, to je jedno. Jsme v té jiné dimenzi a minule jsme slibovali, iž to problikávání je hnusný. Minule jsme slibovali, že půjdeme nahoru, ještě to tady proskoumat, protože tady bude spoustu věcí, které jsme ještě neobjevili. Třeba Maki tam teďko najednou rychle běží na nějakého jelena. Oh, my jsou tak krásný. Jako vypadají hustě, ale jako nechci říkat lidi, já když jsem se mám teda dostal dneska tady hned nahoru, tak já najednou instantně mi tady něco začalo zpívat a já pět, co to sakra, no a šly po mně tři sirény. Jako takový ty... Ty mýtický bytosti, víte co prostě myslím. Jo a tady mám z nich ještě nějaký tyhle ty kůže nebo co to je, takže bych to možná mohl si to ještě vzít místo lapizu. Dobrý. Tak no, dneska teda jako budeme tady v té zóně. Ještě to tady teda budeme nějak jako prokoukávat, celkově jsme říkali, že tady budou nějaký i stromy, třeba tady, tyhle ten strom, ne že ne? Mně se strašně líbí, protože vypadá jako kdyby to bylo to, no. Jak kdyby to byla napůl houba, že jo? To je houba. Aha, dobře, dobře, ale... Já už mám tuhletu Dark Willow Lock, už mám sapin, okay. Už mám tři. Paráda. Z tohohle světa. Já se jenom kouknu, tady Dimensions a tohle je ono, jo, Midnight, to je ono. Takže, máme tady to fakt opravdu spoustu, co bysme měli ještě dělat. Stinger Egg, to jsme teda minule získali, to byla taková ta příšerka, takový ten škorpion, viď? Jo. Takže... Teď jsem začal něco vybouchnout. Máš ty modrý. Počkej, kde je vůbec Maki? Já, tady. Víc jsi kousek bude mě. Jo, máš tady ty tmavé modrý stromy už? Tyhle ty tmavý? To je houba taky. A ty nechceš? Hej, co mi to zabíjí? Já nevím. To dej to. Chci pak. Ne, to jsou houby, to já nemůžu, jakože, co, budu mít houbu, nebo co? Nechceš? Nechci. Mně se hrozně líbí, protože jsou hrozně zajímavý. No ono zajímavý. To je hezký, ale já nemám místo. Dobře. No, je to fakt tady hodně na proskoumání, že dneska to budeme ještě tady proskoumávat a budeme dělat nějaký ještě mini questíky, no, chápeme se. Jinak, Shadow Root Lock, koukám, že teda máme získat nějaký Shadow Root Lock, potom Dark Willow Lock, ten ty máš, myslím. No já mám jakoby jenom sapling, já jsem to netěžila ten strom. Jasně, a potom ještě ten Deadwood Lock, získám z toho 100 coinů. Ten tam byl vedle hned. To je myslím, že to... A počkej, to nějaký zase Virishroom Stem. Ježišmarja, tady toho je ta lake, to je strašný. Tak já jdu vzít ten sapling. Tady je Shadow Root Lock. Tady taky nějaký ještě strom. To je Great Wood. Zase. To je šílený, kolik toho tady je, ty kráso. Jo, no. Vůbec jako reálně nevím jako co... mám další sapling. Jo. No tohleto? Shadow Root. Jo, jo ono. To mám, no. Shadow Root máš, jo? Jo, ten mám teďka. Jo, ten koukám, že to se mi ukázal, že ten máme. Ale my potřebujeme ještě nějaký ten jiný. Deadwood, ano, mrtvej strom. Tak ten berem. Hned si vezmem, uvidíme... Ten tam, počkej, ten byl... Mám ho, tak. Máš ho? Udělal se ti to jakože task? Nějaký jo, kompý? Jenom to musím najít, kde to je. Ok. A Shadow Root, teď nevím, jestli ten už... Já teď se v tom moc nevím, co jsme měli nebo neměli. Jo, Dark Willow potřebujeme. Vendo, v jaký tý questline to je? Dimensions. Jo, tady. Ty tak mně se to neudělalo. Ne jo, to je škoda. Tak mám tě portnout? Mám 66%. No tak to máš dvě věci, no. Tak jak já. No, ale ten nějaký ten tvůj strom, tak tady vůbec nemám. A dík to tam je. Když se mě tady hituje, že já nemám krev zase. To je taky, to jsme říkali už minule, že to je velký dilema, že nemáme krev, takže za chvíličku asi zase chcípnu lidi. Já dokonce mám nějaký. Tak máš tady ty jeleny, zkus vysát ty jeleny. No ale kde? No když je najdeš. No právě. Já mám takový blbý dojem, že lidi musí se hádat game mode. Slyšíš ty zvuky? Jo. Je to pěkný nechutární.
Jinak lidi teda nagivovali jsme si nějakou krev, protože jinak to bohužel není, nejde. Tamhle koukám jelen, konečně jsem se ho všimnul. A omlouváme se za to teda, že to bohužel tak musíme givovat, ale bohužel jiná možnost momentáčko není. Takže asi tak. My jsme už minule vlastně říkali, že s těma upírama bejt už potom nebudem chtít. Vlastně až přijdeme domů, tak bychom se chtěli vlastně předělat. Už na normální zase lidi. Předělat to je, kdyby se chtěla předělat, nevím, jiný pohlaví. Je to divný, jo. Hele, Dark Willow Lock, ten přesně potřebujem. Tenhle ten strom. Páčkej. Máš to hotový? No, jo. Konečně. Tak, super, máme to. Reward collected, paráda. No a pak tam tady teda bylo něco nějaký ten Tenebrum helmet jo, a takovýhle. Jo, už to mám. Ono se to vždycky musí všechno rozkliknout, je tak debilita. Máme tady něco s tím Tenebrum orečka. Roxy Crystal. Archaic Ore, Rockshroom Clump, Ebonit Ore, no je to tady strašně hodně. Fakt jako hodně. Potom nějaký Dark Perly. Ježišmarja, a tahle ta debilní hlína, nebo co to je, jak potom nemůžeš běhat? No, to je něco jak ten, jak sousem. No. Ale jsou tady strašně divný zvuky, jak kdyby tady byla nějaká příšera obří. Jo, to je pravda, no. Nebo to je pěkný hnus. Nebo aspoň tak na mě působí. To je pěkný hnus, lidi. A já koukám, že je docela i dost biomů, což je celkem jako zajímavý. A já chci běhat, to nejde. Dobrý. Jo. Dobře. A já se trošku oddálím od tebe, abych jakože tady taky něco ještě našla. Dobře. Počkej, co je tohleto? Sherry Wood. Nechceš třešňový strom? Ne, ten máme i u nás. Jo? Mhm. A kousek celkem od nás je. O, takže super zase. Akorát ještě jsem nesebrala. Já teďko lezu tady nahoru. Uvidíme, co tady najdu nahoře. Ale je hustý, jak ty jeleni mají každý jiný, podle toho biomu, jiný oči a ty paroží. To fakt. To jsem si třeba vůbec nevšiml. Ne? Jinak já jsem tady měl nějakýho lítajícího jelena. Oh, co jde po mně? Ježiš, to je ten demen zase. Ten, co mi chce tahat. Jo, Rifter. Tam viděla jsem tam ten portál. Jo, Teď tady vždycky bychom se mohli dostat už takhle tímhle tím pomocí toho teda domu. Domu, no. Je golem. Maky bude tady fakt golem. Oh. To bych fakt nečekal, že ho tady najdem. Je to hezký jazyk. Týhle dimenzi fakt ne. No ale problém je teda, že ten portál teda musíme někde najít a je problém teda, že já ho tady teda nikde nevidím. Já ho jednou už našla. Já teda vůbec ještě. Tam mám východ, tam nejdu. Midnight grass, dobře. Teď zase máme... Dark water. Vem si vodu. Já ale nemám kyblík. Tak to je pěkně špatný. Ne, já ji chci. Oh, ona mi dá weakness dvojku. Aha, no to je docela dost na prd voda teda. A ty se to laglo, protože se podobně renderuje ještě trošku svět, dobrý. Dala jsem si jít do tý, do malý lahvičky. Aspoň něco. Jenom teda jako doufej v to, že v té lahvice to zůstane, budeš to potom moc vyhodit ven. To nejde, to můžu jenom vypít, ale. Aha, no, tak je to k ničemu. Dobře, tak tam nebudu mít, no. Škoda. Další jeleny tu mám. O, počkej, co to... Je, to jsou ty, to jsou moje... Takový ty lítající malinkatý potvory, víš co myslím? Motýly? Ne. Bílej? No. Ale jich tady celkem dost. Jo, mají to jsem ještě svoje domečky, jo. Mají svoje domečky a podobně. Mhm. Tamhle je Rifter. Což si budem? Co ale si tady budem? Všude ta Dark Water. No tak to, tím pádem jako... Všude. Si můžeš dát pauzu a když tak potom příště to někdy jako sebrat. Možná jo, ale fakt tady všude. Jenom tady já jsem říkal, zase našel toho Riftera a ten Rifter se většinou objevuje kousek od toho portálu. Ale, ježiš, zase potřebuji krev boha. Já jí mám ještě dost, jo. Já tady furt běhám jak demen, že jo? Já taky. Lidi, tohle to mě fakt štve s tou krví, já už se tak těším, až nebudu upít. Tady Enderman. Okej. Okay. To je Enderman, nebo to bude ten Rifter? To byl Enderman. To je divný. Docela čumem. Je, tady je malinký jelen. Malinký tak ten je jelen. Kouzelný.
Hele, Maky, když najdeš potom ten portál, tak asi radši půjdeme, jo, protože já vůbec nevím, jak se mám odsud dostat, furt tady čumím všude kolem, žádný portál nevidím. Já mám taky malý, jo, nazdar! Jo, už mám taky ty víly. Hele, já taky, já si ho kousnu. Já si ho kousnu, dobře. Vezmu si z něj. Hele, je tady ten týpek z toho portálu, já se jdu podívat okolo, jestli tady není ten portál. Dobře. Jako já jsem teďko toho Jelena zabil celýho a úplně zařval. To bylo pěkně hnusný. Jo, tamhle jde. Chudák. Já mám něco furt v krku lidi, boha. Ten týpek jde po mně, ale furt portál nic. Zatím nevidím. Já ho nevidím taky, ne. Ale už jsem ten portál viděla jednou. No, lidi, my asi budeme teďko chvilku hledat. Nějaký ten portál. A pokud se nám podaří teda vyjít ven, tak to bude paráda. Takže za chvilku jsem musel zpátky. Maky, proč se mi motá hlava? Nevím. Já jsem zničil tu modrý, jak jsi říkala, tak že to bude možná ono. Maky nám mi říkala, že to je jídlo prej a já jsem to zničil, dostal jsem úplně nauzeu jako vado. No, ale jakože když to držíš v té ruce, můžeš to i položit někam. Ne, nemůžu. Dítě, já jsem to tam nepoložila. VTF, co to je? Se mi motá hlava jak hovado. Line. Jinak lidi, stále nemůžeme dostat... Hele, dostala jsem quest. Paráda. Stále se nemůžeme dostat pryč. Vůbec nevíme, jako co máme dělat, proto abychom se teda dostali pryč, protože furt jsme nedašli žádný portál. No, ale taky na prd. To je dost na prd. A my ho najdeme, no nemůže hned takhle vzdávat. A teda jako, jsme daleko, fakt daleko. Jako jsme hrozně daleko ode všad. Nevím prostě, jak ten portál jako někde sehnat, no. Ježiš, to je tak hustá voda, jak vidíš úplně až dolů. Makine se tady prostě evidentně líbí. Já strašně moc. A mě je pravda, že tady nemáš zombíky. Je, lidi, by the way, koukám, že mi tady něco vyskočilo se Steamem, takže pardon. Ale je pravda, že tady třeba nemáš zombíky a podobně, jo? No. Což je zase celkem bonus. No to je bonus. Je, jaký klop. A zatím jsem jako nenarazila nějak na extra, jakože... Jak to říct? Co to je? Něco tady lítá. Ale tady je zase ten týpek, jak nosí. Nosí? No, z toho portálu. Ten rifter? Jo. Já vám to vím, že on nosí jinej. Mhm. Ale někoho jsem zabil. Jo. Huntervik. To vidíš, že sami lidi. Ha! Portál! Vážně? Ha! Jo, mám ho! Tak běž. Tak běž, jo. Běž do portálu a třeba to půjde i pro mě, ale já si myslím, že spíš asi ne. Dobře. Počkej. Já tam si taky! Promiň, že jsem tě tam nechala. Počkej, mě se to teďka načítá, tak uvidíme. Mně je pravda, že takový luck. Mám taky to, že teďko zmizne. Vás tam. Zmizel. A já jsem umřel. Víte, co je super lidi? Když přijdete o všechny věci v dimenzi, která je úplně totálně v řiti, a nemůžete najít do ní portál zase zpátky. A ty jsi se objevil v té dimenzi? Ne, já jsem doma u nás. Jako doma. Takže já nemám nic zase. To si děláš legraci, prostě to je pe... Měl jsi něco důležitýho? No, všechny věci od tamtuť. Ty mogu, kde jsem se objevila? Kde seš? Někde úplně v prdeli. Řeknu ti mé souřadnice, jo? No. Třeba tu vesnici Upíří mám až 2000 metrů ode mě, jo? No, to je dobrý. Vesnice Idiani je skoro 3000. A nevím, kde máme dům. Ale řekla bych, že tamhle, takže 2200 metrů ode mě. Dobře. No, to chceš. Já musím najít jako nějakou prostě nějaký asi ty dveře, abych si tam došel a abych si získal věci. A abych teda zase se vrátil zpátky, to je fakt skvělý. No jí mám konečně, počkej, kurva. Tak konečně jsem lidi našel portál, můžu rychle pryč a jo, jsem konečně doma. Skvělý. Takže parádička, jsem za toho se mi teda hrozně rád, že jsem se konečně dostal s mýma věcma domů. Jenom teda taky nevím, kde teda úplně totálně jsem.
Je pravda, že i Maki se předtím spavnul úplně teda někde jinde, viď? Jo. Takže lomeno home, jsme doma, parádička, a lidi, teď konečně můžeme udělat tu věc, kterou jsme chtěli udělat už předtím. A to konkrétně, stát před člověkem. Já jsem umřel. Na to. Jo, ale už jsem člověk. Jak se s tím člověkem? Dík, jsem ti to říkal, tady stačí do tohohle jít, dát, tady hele. Aha. Šup. Poslouchám. No, musíš jít za mnou. Jo, sorry, já si nejdřív chci dát pryč věci. No, já, tak ty se mě něco ptáš a pak najednou děláš něco. No, dobrý, tak co? Šup, tady do tohoto. Aha. To se mi líbí, jak Maki umřela. No a v podstatě, nevím, jak se třeba máme stát tím... Hunterem. To by mě celkem reálně zajímalo. A co mám teďka dělat s tou krví? Tady s tou? Co tady ve prostřed nebo jakou? Ne, to co mám u sebe. No mají vyhoď. Ne? No. Dobře. Že měli lidi furt chodit notifikace se Steamu, omlouvám se, příště to tady vypnu. Nicméně, co bychom ještě mohli teďko koukám udělat? Teda ty upíry jsme plus minus jako v podstatě udělali. Maximálně já tady mám potom... ještě ty dvě vajíčka. Na upírek? Jak máme z tamtoho světa. Jo, to bychom mohli udělat ještě. Ale to bych musela někde vytvořit zase něco, jako kam bychom je jako prcli. Nějakou děuru. No. A tak to teďko na to asi kašli. Dobře. Jenom koukám tady na to, jak to udělat s tím, počkej, immunize yourself to the vampire affection, hurt the... Jo. Takže tohleto si budeme muset udělat asi příště, že pokud bychom teda chtěli být těma huntrama, no, tak si budeme muset udělat křeslo. Křeslo? Je to divný, ale budeme si muset udělat křeslo, dobře, na který si sednem a vlastně si dáme injekci, že budeme imunní vůči upírům. Víš, jaká ta jehla vlastně bude? No. V té jehle bude česnek. Dobře. To by mě fakt lidi nenapadlo. Jak originální. Přesně tak. Takže to uděláme asi příště a vlastně můžeme jako už třeba jít tady do téhletý sekce, kde budeme moci prostě zabíjet ty upíry. Opravdu těch věcí, těch questů je tam daleko víc, než co měli ty upíři, což bude fajn, si myslím. A budeme tam mít i nějaký ty kuše automatický a všechno, no bude to sranda. Jednoduše, bude to sranda. Takže... Asi tak, já bych to tady dneska lidi ukončil, dneska jsme se teda stali konečně se znova člověkama, lidma, dobře, a utekli jsme konečně z té dimenze, protože bylo to fakt náročný, teda jako když jsme se sem dostali, věřte, bylo to fakt náročný. Dobrý, uvidíme se příště, lidi, a zatím čus. Čus.